Everybody's dead. Zdar všichni a vítejte u poslední epizody Resident Evil 7. A asi si říkáte, co sakra dělám v tomhle tom důlním úkrytu, když mám být někde o kus dál a mám být připravený na tu finální sekci hry. Tak nebojte, já jsem se šel jenom takhle vrátit zpátky do toho úkrytu, protože jsem chtěl taky využít nějaký ty předměty a hlavně chtěl jsem, jo samozřejmě, pomocí psychostimulantů jsem našel pár věciček navíc, ale to nebyl ten hlavní důvod, proč jsem si to naloudoval zpátky. Ten hlavní důvod byl ten, že jsem si chtěl ještě jednou pročíst ty dokumenty, takhle s váma na ten záznam, protože já mám někdy takový problém. Já totiž, když čtu nějaký dokumenty ve hře, tak já kolikrát si ani nepamatuju, co jsem tam vlastně čet. A to je něco, co se tak trošku stalo mně. Ale nebojte, nebudeme tady ztrácet tolik času. Jenom takhle v rychlosti si něco přečteme. A právě, když se ještě podíváme na tenhle ten dokument, tak si to tady chci pročíst ještě jednou a samozřejmě nebudu to na záznam číst úplně všechno, jenom si to ještě projdu jenom takhle se záznamem, ale to hlavní je, že jsem chtěl ještě si ty dokumenty takhle hezky připomenout, aby se mi třeba na konci nestalo, že bych něco nechápal a tady by to normálně bylo všechno napsané v těch dokumentech. Takže, tady je vlastně nějaká ta společnost, ano, nějaký ten projekt, který vznikl v roce 2000 jako jeden z mnoha konceptů z podnětu společnosti Nexbus. Jasně, Nexbus, což je nějaká experimentální bojová převaha, nějaký příští generace. A to je právě ono, oni vlastně pracují na vývoji těch biologických zbraní za účelem toho, aby změnili nepřátelské vojáky ve spojence, což je zajímavý. Ale koukám, že se to postupem času úplně vymklo. Tohle to je taky důležitý, což jsem taky moc nepobral. Já jsem si z těch dokumentů totiž odnesl asi tak čtvrtku z toho, co se tam psalo. A nic dalšího už jsem si vůbec nepamatoval, no. A to je právě ta chyba, kterou chci teďka napravit. No, metoda výroby každé biologické zbraně byla zavedením genomu mutamicetu do lidského embrya a provedení kultivace v kontrolovaném prostředí v rozměru 40 týdnů. Jasně, proto je Evelyn takhle malá a proto už má nějaký ty schopnosti. Tady jde o to, že oni už to normálně zavedou už takhle do těch malých dětí, normálně do toho embrya už. Oni takhle už vyrobili. A právě od série A přes D až k perfektnímu E, to už víme. Biologická zbraň, jasně, takže Evelyn je v podstatě pro ně jako biologická zbraň, kterou oni chtěli využít, Bůh ví na co, to se tady nepíše. Tak, to by bylo k tomuhle dokumentu, ještě si něco málo připomeneme o tomhle. Já vím, že jsem to čet, ale já jsem se zkrátka k tomu vůbec nevyjádřil, což mě docela štve. A tady se teďka píše něco o těch moldech. Právě, to mě docela vadilo. Já jsem si myslel, že v dokumentech o těch moldech, který mě celou tu dobu napadají, napříč celou hrou, tak jako jsem si myslel, že se tady o nic z nich nepíše. No, ale opak je pravdou. Protože tady mezi schopnosti Evelyn patří i schopnost vytvářet organismy z mycelie, houbovitých vláken. To jsou přesně ty moldáci. Já jsem myslel, že oni ty moldy nějak vytváří sami, ale kde pak? I Evelyn je sama vytvářela. Takže zase za tohle může Evelyn. Já myslel, že je nějak tvoří zvlášť samostatně, ale ne, v tomhle to má prsty taky ona. No a tady u toho notebooku se píše, jak to s tou Evelyn vlastně začalo. A protože moc dobře víme, že Evelyn je úplně posedlá tou rodinou, chtěla mít tu Miu za svoji mámu a protože Mie se to vůbec nelíbilo, tak jí to začalo čím dál tím více štvát a proto začala zuřit, jasně, a začala vlastně unášet ty lidi, začala unášet z ulice čím dál víc lidí.
Teďka ale zase otázka to, jestli jsou ty lidi naživu nebo ne. Ale když si ještě vzpomenu na ten začátek toho Resident Evil, tak tam bylo několik dokumentů, kde bylo 20 pohřešovaných lidí. No, a to je přesně ono. To je přesně to, to jsou přesně ty lidi, kteří unesla Evelyn. A teďka už se nabízí, jestli jsou živí nebo ne. Na tom dokumentu na začátku byli někteří z nich živí a někteří z nich mrtví, takže... Možná se uvidí, jestli na ně narazíme, nebo jestli to jen tak nechají plavat. Každopádně, přesuneme se na tu finální sekci hry právě teď. Jsem připravený na tu finální sekci hry. Můžeme jít na to. Těšil jsem se hodně, ale zároveň už mi bylo trošičku líto, že už tohle to pomalu končí. No, jako, těším se na konec, to rozhodně, ale bohužel už to hold končí. To je úplně ta samá figurka, co jsem našel, když jsem šel za Miou poprvý. Tohle je to křeslo, na kterém seděla ta babka. Jasně, to mi došlo. A chcete mi jako říct, že my se nacházíme... Já jsem úplně na tom samém místě. Tohle to je celý ten dům těch Bakerových. He's gone? Sakra, já si jako pamatuju, když tady Mia seděla a já jsem se šel porozlídnout po něčem ve vedlejší místnosti, tak najednou se ozval takovej křik, no a ona utekla. A já jsem doufal, že když tady byl takovej ten flashback, že se skrz ten flashback dozvíme, co jí vlastně uneslo, nebo takhle. Ale ne, to tam jako vidět nebylo, no. Tak asi to byla ona sama. Hele, jsem rád, že se nacházíme zase v tom starém domě, kde jsem strávil docela hodně času, ale zase... No dobře, hodně času, to ani ne. Jako, jsem rád, že jsem v tom starém domě. Jasně. Tohle není realita, tohle není skutečnost, že jo? Ty mrcho. No... Hele, Evelyn, mám tady pro tebe připravený ten nekrotoxin. Chceš? To nebude bolet. To jenom štípne jak vosa. This is your fault. Why am I seeing this? Já už byl úplně připravený, že na mě zautočí. Nejdřív si počká, až kořist, ano, v její případě kořist, bude úplně blízko a potom zautočí. No hele, Vando, já jsem rád, že jsem zase v tom starém domě, protože tady si to víceméně pamatuju, ale zase, zajímalo by mě, co všechno se změnilo od té doby, co jsem já tady nebyl. Asi hodně věcí. Vypadá to tady furt stejně. Chcípni. Hele, nebudu plácat náboje, sice jich mám až, ale nebudu je radši plácat, kdo ví, kolik jich budu potřebovat. No to se opakuje, no. It's okay, no. Jo takhle, už to chápu. Ona jakoby stála za ní. Za tou Miou a takhle jí prostě říkala zabij ji, udělej to a... Aha. Ježiš, přestaň se ke mně takhle přibližovat. To nevíš, že to není slušný. No samozřejmě, aspoň teďka vím, jak to vlastně bylo. To, že ji ovládá, už víme, ale ona si přímo takhle jakoby stoupne za ní a říká jí co a jak. Aha. Dobře, ale je to tady trošku jiný, než si to tady já pamatuju, no. Je to i nějaká ta mlha, jo. Úplně všechno na svém místě. Ježiši, ten smích nesnáším, přestaň dělat ten škodolibej smích. Hele, ty chceš, abych šel za tebou, nebo co? Ty jo, ona mě chce někam navíst, nebo... To ani náhodou. Ne! Co? To už je skutečnost? Já myslel, že ne, že to jsou furt ty. Jo, to je ta panenka. Jo, nebyla to skutečnost.
Ale Ethan úplně cítil tu bolest. Jak minule. To je ta figurka, až na to, že je čtyřikrát větší než normálně. Evelyn, Evelyn. Já mám pro tebe připravený i tohle, ale nevím, jako jo, ty se dokážeš takhle teleportovat. Tak si myslím, že... Normálně by ti to proletělo hlavou a nic bys necítila. To je něco, co tady asi bude. Ona mě zamkla tady. No, tak to se podívejme, no. Ale vypadá to, že Evelyn opravdu ví, o co jde. Ale to, že jí Ethan ukázal to sérum, tak to dělat neměl. Protože teďka už ví, že si má dávat na Ethana pozor a tohleto. On jí prostě neměl ukazovat to, ten nekrotoxin, to neměl dělat. Protože ona doteďka nevěděla, že my to u sebe máme. Jo, dobrý, dobrý. I když to není skutečnost, tak i tak mě to děsí víc než... ta sekce na tom začátku s tou motorovkou, kdy to bylo poprvé. Mhm. Ach jo, to je hrozný tohle. Mám ještě nějaký bomby. Jo, jsem docela dobře vybavený bando, mám tady nějaký dálkový bomby, hodně nábojů, silný léky, až po normální léky, takže super. Hodně nábojů do granátometu, já jsem skvěle připravený na tu finální sekci. Proč ona tam takhle postává vždycky? To v žádném případě! Ty svině jedna, ten E-nekrotoxin už na tebe čeká! No tak... Ne! Takhle mě akorát bude zraňovat, co? Můžu se proti tomu nějak bránit? Nemůžu, koukám. Já to ani zkoušet nebudu, jo? Už jsem kriticky zraněný zase. Ty bláho, tak to by mě zajímalo, jakým způsobem se k ní mám přiblížit. Yeah. Hele, ale já asi vím. Ono je jak takhle. Dává tu vlnu. Čekej, dáme radši silný léky, jo? Dáme radši tohle. Ono, jak je to černobílý, tak ani nepoznám tu krev na tom monitoru, ale OK. Hele, jen tak mě napadlo, jo? Aha, jasně, ono jí to proletělo hlavou. Tak to ne. Já, když se schovávám za tu stěnu, tak mi to nezraní, to vím. Co když půjdu za ní tu dyma? Ona je na druhé straně, to by mohlo jít. Tady za ní projdu, těma dveřma. No, kdyby to teda bylo odemčený, Tak jinak. Oni mě prostě nechají, abych šel tu dyma, ale jak na to? Hele. Dobrý, dobrý. Teďka se schovám takhle za tuhle zeď, za ten malý kousek zdi, jakoby. A budu doufat, že k ní stačím dojít. No, ale vůbec se nedaří. Sice už jsem blízko, ale pořád jsem na stejném místě. To je hrozný. Já zkusím využívat blok. Jo, hele, to mě neodhodilo. Tak teď jsem na to zapomněl, to byla moje chyba. Ne, já se ani nestačil vyléčit. Já jsem to CTRL mačkal. Ježíš Maria, Evelyn, ty jo. No, zvláštní. Čekal jsem, že bude využívat ty schopnosti proti mně nějak jinak. Čekal jsem, že nechá vytvořit spoustu moldů. Stejně jako v tom, v tom důlním úkrytu. No a ono ne, no. Ale hezký je, že mě to vrátilo až sem teprve. Já jsem čekal, že mě to vrátí až k záznamníku. Hele, teďka už to do tebe dojdu, ty potvoro. To uvidíš. Haha, žádný tak... Ale co to je? Ona to už dává dvakrát za sebou. Ten svůj vítr nebo co? Tak, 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 dobrý, dobrý. Ne, nic nebude. No, tak pojď. A máš to. No super. Se docela divím, že jsem stihnul k ní dojít. Co? Co?
Jak je to možný tohle? Ne! Ne! Jít na ti běž vodní dál, prosím tě! Oh! Jako vážně? To snad není možný tohle. No. Jak z tohohle ven, ale? No tak to ne. Až takhle, jo? Ona byla celou tu dobu ta babka na tom vozejku. Jak z toho ven? Hele, já nechci. Nedělejte to, babi, já nechci. Tak hele, mám pro tebe připravený tohle. Tak, doufám, že to, no, to nebylo moc efektní. Ale dobře, zkusíme to ještě jednou. Počkej, tak ten, tak tu neuromunici zkusíme, než se ke mně přiblíží úplně. Já nemůžu... No, skvělý, teďka mě spolkne. Hezky zaživa. Sakra. Zpráva předmětů. Co? Počkat. Ale to jsem asi neměl klikat. Teď mě to vrátí bůh ví kam. Počkej. Jo, aha, já si můžu normálně poskládat ten inventář. Jo, že se nemusím vracet k tomu boxu, no. Ale jako tohle to mě hodně překvapilo. Evelyn byla celou tu dobu tahle stará babka. Oni už to trošku naznačovali v těch dokumentech, že začíná stárnout, že začíná vrásčit a že jí začínají šednout vlasy. Já jsem věděl, že to musí mít nějakou spojitost s tou babkou. Zkusím to do ní vystřílet co nejrychleji, to půjde. Jedna, dvě, Evelyn si jde pro tebe. Vylepšená munice, no vidím. Pokud to nepůjde, tak v tom případě granátomet na ní vůbec nepůsobí. Ona je asi imunní vůči tomu ohni, nebo co? Ježiši, ne. Dobře, dobře, tak mě spolkni ještě jednou, zaživa. No, ukonči moje trápení, rychle. No, vidíš to. Teďka to vypadalo, jako by mě přímo odhodila od toho baráku. Jo, aha, to je součástí hry? Oh, tak takhle. Já myslel, že... No, počkej, já nemám už ty. Zkusíme neuromunici. No tak. To působí na ten nervový systém, ale vypadá to, že jí to vůbec nic neudělalo. Aha. Tak jinak. Nemůžu si ani stoupnout. No. Evelyn, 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 ty to vedeš. Necháš mě... No tak. Dobře, tak ses překonala, no. Ještě něco. Au. Haha, tohle ti nezbaštím, že jsi chtěla mít jenom rodinu. Au. Jaký to může... Použij to? A co? Myslíš tohle? No tak. Co to je? To vypadá jako Colt s tlumičem a laserovým zaměřovačem, nebo co? No okej, zkusím to. Jo, v těch kulkách je taky ten nekrotoxin. V tom případě doufám, že to bude stačit. No. No tak ještě jednou, bať. Uf. Působilo to? To vypadá, že jsi mi tímhletím kompletně zničil. Jasně, ona úplně celá stuhla. Stejný případ jako u těch Bakerových. Jasně. Teďka se to celý sesype, ale co když se to sesype na mě? Já nemůžu stát. Uf. No tak jo. Čekal jsem něco takového. Neříkám, že to bylo trošku předvídatelný, ale řekl jsem si, že když se Baker proměnila takový monstrum, tak proč by se nemohla proměnit i ona?
Redfield. I'm glad we found you. The fuck took you guys so long? Ethan? Mia. You made it. I'm glad. Did I? They say that when one door closes, another opens. Well, a door closed tonight. And what a long night it was. But not just for me. Mia and I weren't the only victims here. So were the Bakers. It was that thing, Evelyn, who made them that way. But now Evelyn's dead. And these guys are here to clean up the mess. I had just come to terms with losing Mia. But now she's back and wants to start over. Put all this behind us. Maybe this is where the next door opens. To teda byla hra tohle. To teda byla hororovka. Já si nemůžu stěžovat. Ano, jasně. To budou titulky tohle. Já nevím, protože tady hraje hudba, jo. Doufám, že ta hudba není copyright. A tady už máme samotný titulky. No tak pokud tady nebude hrát hudba, tak je tady nechám. No bando, teda to byla hra tohle. Já jako fakt musím uznat, že fakticky jsem překvapený, tyjo. Capcom, to teďka Capcom tady tou hrou fakt nastavili tu laťku v hororovém světě hodně vysoko. Ačkoliv chápu, že kritici můžou namítat, že dítě to úplně stejný jako Outlast, akorát s tím, že tady jsi ozbrojený. Co, to by bylo na dlouhý povídání tohle. Já musím uznat, že vůbec mi nevadilo, že tohleto nemá žádnou spojitost s předchůdcema. Že je to prostě jakoby nějaký ten restart série a podobá se to předchůdcům jenom minimálně. A to tím, že hledáte klíče, odemykáte nějaký dveře, na kterých je vyznačený nějaký symbol. Kombinujete byliny a to je možná tak všechno. Ano, tady to byly taky dobrý reference na starší díly a já jsem myslel, že se to nebude vůbec, ale vůbec podobat. Ale ano, ono se to podobá, ale jenom tímhletím právě že. Což mi vůbec nevadí. A tady máme nějaký statistiky, kolik jsem odehrál, 14 hodin. No, to je tak akorát. Takže restarty 32. Aha, restarty, jako počítá se do toho i to uložení. Počet restartů, jo, takže se to nepočítá jako kolik úmrtí, že jo. Když zabijou Ethana, tak se přece dá takovej restart, že jo. Ale tohle to počítají i jako takový savey. Zničeno Mr. Everywhere, jasně, to jsou ty figurky, který normálně třepou hlavou, takže jsem jich sestřel konkrétně 10 z 20 antických mincí, 14 z 18. A docela mě štve, že za ty mince jsem si nekoupil stabilizer. Což je vlastně steroid na zrychlení toho nabíjení. Ale já jsem to prostě neudělal. Vy víte, že já jsem vždycky dával přednost steroidům kvůli zdraví a taky kvůli těm zbraním. Ale to nevadí. Dokumentů se vynechal 6, jo? Otevřený bedny 86, jasně, škoda, že tady není napsáno z kolika, abych měl přehled, kolik jsem jich taky vynechal. A celkem jsem se uzdravil 36krát, jo, jestli to mám takhle chápat. No tak jo. Přídavný bezplatný obsah,
not the hero. No, to byla asi nějaká upoutávka na něco nebo takhle. Teďka se nacházíme zpátky v tom hlavním menu. Teda bando, to teda byla hra, já jsem... Fakticky jsem byl překvapený. Vždycky, když jsem začal natáčet nějakou epizodu, tak jsem byl prostě vždycky natěšený a byl jsem vždycky zvědavý, co se bude dít dál, až se zase budeme posouvat v tom příběhu, tak... Jo, prostě mě zajímalo, co bude dál a... Vždycky jsem se těšil, až natočím další epizodu, takže... Jako fakticky ten děj to má poutavej, to jako rozhodně, myslím si, že to je věc, na který se shodneme všichni. Už jenom podle toho dema, co jsem viděl na videu, mě to prostě naladilo na to, abych si to zahrál jako hlavní kampaň přímo na YouTube. S váma po mým boku. Takže jo, fakticky jsem překvapený, fakticky mě tahle hra vůbec nesklamala. A líbí se mi, jak to má ten poutavý děj, jak to člověka je úplně vtáhne do toho děje, že se chce podívat a že se chce taky dozvědět, co se stalo s Miou, co se to tady sakra děje a tohleto. Takže je to fakticky poutavý. Má to takový to nápaditý prostředí. Barák samozřejmě, nějaký ty lékačky. Takže fakticky můžu tuhle hru jedině vychválit. Jako líbil se mi ten volný průchod hrou, což je věc, která se mi na tom taky hodně líbila. Že ten průchod tou hrou je takovej volnější a že hra vás vlastně nikam netlačí. No, jakmile jste na té lodi. Jo, tohle je další věc, která v recenzích byla docela často řešena. Jsem chtěl říct kritizovaná, ale radši bych řekl řešená. A to je to, že jakmile se ocitáte za Miu v té vlastní sekci hry a pobíháte po té lodi s Bizonem, tak spousta lidí říkala, že už to prostě není taková ta hororová atmosféra. Že tam prostě není ten faktor toho strachu. A i když se ocitáte za Miu s vyluxovaným inventářem, beze zbraně, a taky ve tmě, tak to pořád nemá ten faktor toho strachu, že se člověk už prostě nebojí. A já jsem si říkal, proč to takhle je. Jako napůl bych se s tím jako taky shodnul, protože to, že nemáme zbraň, to, že se ocitáme sami a ve tmě s vyluxovaným inventářem, tak jako hororovka už to na mě moc nepůsobila, protože tohle je něco, za co jsme si prošli už za Ethana. A to, že si to projdeme znova, akorát za jinačí postavu, tak ten faktor strachu už tam hold není. A taky musím se shodnout i s tím, že od půlky hry už jsem to taky nebral jako hororovku. Jakmile jsem se ocital na té lodi, už to pro mě nebyla hororovka, ale už to bylo takový něco, co se k tomu jenom takhle podobalo. Ale přesto se to dá překousnout a není to věc, která by mi úplně vadila tady na tom. Ano, možná bych vytknul tohle, že jakmile jste na té lodi, tak ten faktor strachu upadá a že už se nebojíte a taky už se nemáte čeho bát. Jsou tam moldáci, jasně, ale je to bytost, která se pořád opakuje napříč celou hrou. Možná bych tomuhle vytknul to, že těch bytostí tam mohlo být víc. Protože moldáci to jsou stále opakující se nepřátelé a potom, když tam jsou na té lodi, tak už se jich ani nebojíte, protože víte, co od nich máte čekat. Víte, že oni vás jenom koušou zblízka, že nemají žádné schopnosti, třeba takový, že by vás vcucli, že by vás omotali jazykem nebo takhle. To se tady nenabízí. Takže ano, možná bych vytknul tyhle dvě věci, že od té lodi už to v podstatě nebyla ani jako hororovka pro mě. A že jsou tady opakující se nepřátelé, čili moldáci. Jop. Tohle to bych možná vytknul, ale přesto to nebyla věc, která by mi úplně vadila na Resident Evil 7. Každopádně, bando, já vám děkuju za sledování.
děkuju vám za jakoukoliv odezvu tady té série. Fakticky mě tady to bavilo a fakticky jsem si to užíval každou epizodou a dál už bych to teda mohl jenom vychvalovat, jak říkám. Samozřejmě nemusíte se bát, DLCčka budou, takže naše hororové dobrodružství v téhle hře ještě nekončí, protože jsou dvě DLCčka, které jsou rozdělený na vol 1 a vol 2, pokud se nepletu, dál už byl jenom Season Pass, což je takový balíček, co obsahuje všechno tohleto. Samozřejmě za nějakou tu nižší cenu, pokud je to fakci. A co se teda týče těch DLCček, tak to je něco, co já jsem vůbec nehrál. Protože jsem si to samozřejmě chtěl nechat na natáčení. No a všimnul jsem si jenom ty jedné karetní hry v tom DLCčku, protože to jsem stejně natáčet nechtěl, tak jsem se aspoň podíval, jak to vypadá. A to jako fakt natáčet nechci, tu karetní hru. Ty DLCčka už mám normálně zakoupený na Steamu. Jo, máme tady nějaký ty jednotlivé, nějaký ten jednotlivý režim, Ethan musí přežít, což bude něco, co se bude hrát pravděpodobně na score, třeba jak dlouho tam vydržím nebo takhle. Jo, já jsem do toho jenom nakouk, já v podstatě ani nevím, takže do toho půjdu úplně naslepo. No a dál tady máme už tohle. Tu zakázanou nahrávku. Takhle tam nakoukem do toho hlavního menu. No a tady to máme. Nightmare, Noční můra, Ložnice, 21 nebo Dcery. No, 21, to je ta karetní hra. To ale já natáčet nebudu, protože jako to je... To je něco, co mi hodně připomínalo ten film Saw. Jo, čili karetní hra, hra o přežití. Já už jsem to viděl na videu, ne, nechci to natáčet. Já tady ty hry o přežití nenávidím, takže to natáčet nebudu, to jako, to rozhodně ne. Takže projdeme DLCčka, nevím kdy budou. Jo a ještě, chtěl jsem taky zmínit to, že v komentářích se mě někdo ptal, jestli bych natáčel druhý konec, když bych si vybral Zoe místo Mii. No, to mě taky zajímalo, jak ten konec by se lišil od toho. Takže je to něco, co bych chtěl natočit. A ano, natočím to, natočím teda druhý konec. Druhý konec 100% bude natáčený. DLCčka taky. Takže si myslím, že se máte na co těšit, bando. Nicméně tohle by bylo pro dnešní epizodu všechno. Děkuju vám za pozornost, děkuju vám, že jste sledovali tuhle sérii se mnou. Vážím si toho a samozřejmě děkuju za jakoukoliv odezvu. Nicméně se uvidíme u dalšího videa a do té doby zase zdar.